Zdravím vás, milí jogoví přátelé. Vítám vás u dnešní lekce dynamické vinyasa jogy. Já se jmenuji Verča a ráda bych vám i představila dnešní praktikantky, zkušené joginky, Kaču a Peťu, které společně se mnou dnešní lekci povedou. A jak už jsem naznačila, bude se jednat o dynamickou vinyasu, proto tuto lekci nedoporučuji úplným začátečníkům, spíše si přijdou na své mírně pokročilí a pokročilí praktikanti. A přestože taky si můžete všimnout, že já sama jsem těhotná, tak aby nám to bylo úplně jasný, tak se jedná o těhotenskou jogu a nedoporučuji tuto lekci do žádného stádia těhotenství. Tak už se pojďme všichni společně pohodlně uvelbit. Posadíme se do nějaké příjemné pozice, buď jak si vňákutním zakutníkem, nebo děvčata za patou. Jenom si pojďme položit hřbety rukou na kolena. Tak a spojíme si palce ukazováčky k sobě, ostatní tři prsty protáhneme. Už si zavřeme oči. A zkusíme se společně na začátku dnešní praxe jogy naladit. Každý už jenom sám na sebe. Vyhrajte si tuto hodinu jenom pro své nitro, pro sebe sama. Pojďme si už uvědomit své tělo, jenom se uvelebme v pozici, kterou jsme si pro se vybrali. Lehce zatlačme obě sedací kosti dolů proti zemi a naopak se lehce z pasu vytahujeme vzhůru za temenem hlavy. Ramena jsou volně od uší. Lehce lopatky přibližujeme za zády, uvolníme obličej, páže. Uvolníme i dolní končetiny. A my si pomalinku rovnou začneme každý sledovat svůj dech. A nechci po vás nic speciálního, nic tam nehledejme. Zkusme opravdu jenom chvíli zaměřit pozornost na každý nový nádech a výdech, který přijde. Dýcháme si úplně volně, přirozeně. Snažíme se jenom na tu vlnu dechu ladit a vnímat ji. Vnímat, jaký klid z našeho dýchání čiší. A vnímat, jak se už mysl ladí jenom na teď a tady, na přítomnou chvíli. No a ještě než zapojíme dech ujjayi, pojďme jenom lehonce vtáhnout pánevní dno, není to žádná křeč, jenom takový pocit, že ty svajky stavujeme směrem nahoru a spodní břicho vtáhneme dovnitř. Další nádech už vedeme zhluboka do hrudníku, nádech nosem. Hluboký výdech nosem. Budeme si dýchat dechem ujjayi, nádech zhůru do hrudi. A hluboký výdech. Můžeme slyšet, jak se naší místnosti rozléhá to příjemné šumění dechu ujjayi. A každý jenom chvíli prodýcháváme zhluboka, každý nádech a výdech splna. A ten pocit je, jako by ten dech naše tělo plnil. Plnil ho novou energii, silou. A připravoval tak nejen tělo, ale i mysl na praxi asana, na praxi jógy. Tak dáme si ještě takový tři hluboký nádechy, výdechy. Není to žádná křeč, ten dech stále plyne, nikdy se nám nezadrhává v těle. No, oči si nechme klidně ještě zavřený, jenom se nadechneme na středu a s výdechem spustíme bradu do hrudníku, úplně přimkneme bradu ke krční jamce. Prodechneme pár dalších nádechů, výdechů v pozici. No, lehce protáhneme zadní stranu krku. Tak a teď si jenom propojme prsty u rukou, přehodíme je ze zadu na hlavu, nechme bradu k hrudníku a lehce zatlačíme dlaněmi proti hlavě. Lukty padají směrem dolů. Páteř ještě zůstane vytažená, pracujeme si teď jenom s krkem, bez hlavy. Uvědomme si bandy, tělesné zámky, pánevní dno, spodní břicho. Tak otevřeme si oči a s dalším nádechem lokty jdou do stran a podíváme se až z hůru ke stropu. A s výdechem se zbalíme do klubíčka, jdeme dolů, brada do hrudníku. A ještě dvakrát nádech z hůru, vytáhnu se, otevřu hrudník,
středu. Položme si ruce před sebe do podložky. Nádech se vytáhneme z pasu, otevřu hrudní. Tak a vydej jenom lehnce do předklon. Ručku, jak mi to dobrý tělo. Dobrý, můžete si položit i předloktí. A jenom lehce jdeme do prvního předklonu. Zkusme si už tady vnímat, že se vytahujeme až z kyčí. Celá záda jsou krásně dlouhá ruka. S dalším nádechem pojďme děvčata zpátky na střed, obě dvě ruce si položíme za zadek a s výdechem jenom lehce otevřu hrudník, buď mám položený celý hlavní, pokud dojdu, nebo konečky prstů. Bez dva. Tak a tady chceme hezky hrudník posílat dopředu, vypínat ho, sedací kosti tlačíme dolů proti zemi. Tak ještě jeden dech a pomalinku s výdechem zpátky na střed. Položme si pravou ruku vedle sebe do podložky, nádech levá pažet vzhůru ke stropu a s výdechem se jenom úkloníme lehce do strany. Tak těch prvních pár pohybů, které vyloze děláme, jsou na aktivaci našeho těla. Rozhodně do toho nechoďme naplno, jenom z lehůnka dýchejme si do těch částí, které protáhujeme. Pojďme nádech zpátky na střed a výdech jenom rozstřídám ruce. V této pozici protahujeme celou boční stranu trupu. Takže vnímejme krásně to vytažení za prsty pravé paže. Paráda, nádech, pojďme na střed a s výdechem do kočky. Dáme si dlaně před sebe, pojďme se překlopit na čtyři, srovnáme se v první kočce. Úplně základní oková pozice, uvědomme si prsty naširoko od sebe, ukazováčky jsou plus minus paralelně. Chceme hezky dlaně, ramena tlačit do prostoru mezi lopatkama. Tuhle oblast vytlačujeme vzhůru, spodní břicho aktivní. Super. A jenom zaktivujeme záda ve vyhrbené kočce, proto té kočce. S nádechem nejdřív záda prohneme pohled dopředu. A výdech, vyhrbí co nejvíc mezi lopatkama. A jdeme znovu nádech, rytmu dechu. A výdech bezvadný, ještě jednou nádech, jenom dech sleduj. A výdech, srovnáme si s nádechem kočku a s výdechem zanožíme pravou nohu za sebe, levou ruku vytáhneme vpřed. A do diagonály, také někdo tomu říká diagonální kočka této pozici. My si v ní uvědomíme, že pánev je krásně sklopená dolů a spodní břicho vtahujeme. Hezky tlačíme za pravou patou, levou ruku vytahujeme vpřed a výdech pojďme uvolnit zpátky. Nadechneme se v kočce, srovnáme pozici a výdech zanožíme levou, zatlačíme do levé paty, přidáme s nádechem pravou paži. No opět tato pozice je nám o uvědomění si síly středu těla, o stabilitě, učí nás rovnováze tato asana. Jenom si dýchám, hledám tu stabilitu a sílu. Tak ještě jeden dech a výdech uvolněme a pojďme do sedu na patách, čelem ke mně, ne dítěte, jenom do sedu na patách. Zasunu. A malinko si ještě zaktivujeme zápěstí. Ruce vytáhneme před sebe. Tak a budeme pomalinku dávat ruce v pěst a prsty od sebe. Úplně pomalinku. No a zkusme už teď vnímat, jak nám pracuje předloktí, zápěstí a všechny prsty, co máme. Zápěstí se krásně protáhne. Tak a my budeme pomalinku, ruce zvedá nad hlavu, pomalinku. Stále pomalu, nějak nezrychlujeme tempo. Zastavíme se s rukama nad hlavou a jenom lehce zrychlíme. Jdeme stále prsty k sobě od sebe. Tak a pomalu jdeme zpátky dolů, už lehce zrychleně. Dýchám si a na tři doby pojďme co nejrychleji. Raz. Zkusme to napětí vydržet. Dva. Jestli to tam všechno prohřejeme. A tři. Výdechem ruce vytřeme, uvolníme. Uděláme si ještě jeden cvik. Ruce znovu vytáhneme vpřed. A budeme jenom kroužit zápěstí, kroužky směrem ven, pomalinku. Dýchám si. No a každou pozici, každý pohyb, který budeme provádět, dělíme vědomě. Teď a tady. A kroužíme dovnitř. No, vzhledem především ženy, mají ta zápěstí trošku.
slabší, doporučuji vždycky trošku promřát. Tak a jenom uvolníme, vytřepeme, jdeme zpátky do kočky na čtyři, pojďme si překlopit prsty u nohou na špičky, tak už první silovější pozice s nádechem, zvedneme obě kolena, centimetr dva od podložky, no opravdu stačí úplně lehnout 1-2 cm a o to víc si v této pozici uvědomíme prostor mezi lopatkama a spodní břicho. Všechno to tady krásně pracuje, vytahujeme se z ramen a vtahujeme pupík proti páteři. Ještě jeden nádech v pozici. S výdechem položíme kolena. Tak ještě jednou nádech, jenom kolena zvedneme. A výdech pes hlavou dolů. První pes hlavou dolů, přeneseme tvář za sebe. Tak možná, kdo bude cítit, že je hodně stuhlý v hamstringích, tak se klidně nebojte pokrčit si do té pozice kolena. To je úplně v pořádku, děvčata myslí, prohřívají hamstringy, tak jen si můžete tak jako holky tady jenom lehce prošlápnout jednu druhou patu do podložky, cokoliv vám je příjemný, třeba zavrtět hlavou, trošku se naladit, uvědomit si svá záda, páteř, jak je krásně vytažená. Tak už se nám podívejme mezi dlaně a malými kručky si pojďme dojít až na začátek podložky. Nožky jsou na šíři pánve, možná i a malinko víc. Spojíme si lokty, pokrčíme kolena, vyvěsíme břicho hlavu. Břicho padá mezi stehna. A i tady vnímejme, že celá páteř se nám krásně protáhne, celý záda. Lehce váhu přenášíme dopředu, opět pokrčení kolena úplně v pořádku. Tak jenom spustíme ruce do podložky. Pomalinku, dalším nádechem začneme zvedat tu pomalinku, budeme přes dva dechy. Výdech, cestou. A s nádechem pomalu zvedáme ruce vzhůru, hlava naposled. Výdech, dlaně před hrudní pozice hory. Tak uvolníme ruce podél těla, pojďme si nožky cvaknout k sobě na začátek podložky. Uvolněme ruce, otevřeme pozice samastity hora, zavřeme si oči. Ještě než se pustíme do pozdravu slunci, uvědomme si i tuto základní asanu, jogi, pozici hory. Uvědomme si uzemnění přes naše kostky. Uvědomme si ty zámky, spodní břicho, pánevní dno. A uvědomme si především dech, hluboký nádech, výdech. Tak a my si uděláme pár kol, pozdravu slunci a otevřete oči, děvčata. Jdeme už s nádechem, ruce vytáhnout vzhůru nad hlavu a výdech přes rovná nebo s rukama před hrudníkem do hlubokého předklonu. Nádech rovný předklon a výdech prkno. Jenom si zakročme jedna druhá, zastavme se na chvilku v prkně a opět stejný princip jako v kočce. Vytlačujeme se z ramen, vnímejme sílu v ramenu, odtlačení se, pupík vtahujeme dovnitř. A jsou pevný stehna, pevný přední strany stehna. Já my si první, ačkoliv děvčata jsem pokročila, první čatově uděláme přes kolena. S nádechem pojďme položit kolena do podložky a výdech jdeme až dolů, celý břicho, hrudník dolů. Nádech jenom kobra, lehonce otevřu hrudník a výdech jdeme zpátky. Zopakujeme dvakrát, nádech do kobry, lokty u těla. To je ono, výdech. A naposledy nádech kobra, výdech kočka a pes hlavou dolů. Přes sílu středu těla přecházíme do pozice psa hlavou dolů. A dýcháme si v psovi. Zluboká nádech, výdech. Vnímejme uzemnění přes obydlení. Důležitý nátis, dlaní proti podložce. Zpevnění se. A dokončíme si první kolo pozdravu slunci a pohled mezi dlaní. Pojďme vykročit jedna, druhá, možná víc kroků budu potřebovat, nádech rovný předklon a výdech hluboký klesu do. Nádech přes rovná záda, stoupáme vzhůru, pevný střed, na závěr pohled až palců a výdech hore, dlaně před. Jdeme dál, nádech stoupá. Výdech, hodně rovný předklon, dolů do hlubokýho, nádech se otevřu do rovného a výdech,
prkno, zastavíme se. Bezvadně. Opět ramena. Chaturangi, vyčujeme opravdu sílu v rameno, silný prsní svaly. A pokud budou děvčata chtít, můžeme jít přes celý klik a nebudeme dál přes kolena. Nádech prkno a výdech chaturangi, jdeme dolů. Nádech možná bez nahoru, kobra vyberu a výdech do psa hlavu dolů. Paráda. Doporučuji pro ty z vás, kdo si ještě nejste jistý pozici psa hlavu nahoru, raději chodit stále přes pozici kobry, kde máme stydkou kost zatlačenou do podložky. Psovi hlavu nahoru, zvedáme celý trup, jsme zapřeni nozadlaně a nárty. Dokončíme druhé pohled mezi dlu. Pojďme vykročit, jedna, druhá. Nádech se otevřu rovný a výdech hluboký. Nádech zapojím střed těla, stoupám vzhůru. A výdech. Jedno Ačko, celé rytm dechu. Jdeme na to. Nádech zůr. Výdech hluboký předkon. Vnímám to vytažení. Nádech rovný, otevřu hru. A si výdech já rovno. Snesu tělo dolů do čatovaní. Už se nezastavuji. Nádech do kobry nebo do psa hlavou nahoru. Zatřu se do nárky. A výdech do psa hlavou dolů. Krása děvčata. Dýchám se. Vědomé si opět, jak sedací kosti lehce tlačíme směrem nejenom nahoru, ale i do zádu. Jako bychom chtěli couvat pán. Vždycky to tam pošlu do myšlenky. Spodní břicho vtahujeme, paráda. Tak a podíváme se mezi dlaně. Vykročím jedna, druhá. Nádech rovný předklon, vypnu hrudník. A výdech hluboký. Nádech, stoupáme vzhůru, hlava jde na pusle. A výdech, pozice hlavy, dlaně stáhneme před. Projdeme si společně pozdraví slunci B. Začínáme pozici Utkatasana židle. Nádech se lehce zhoupnu do pozice, zastavme si v ní. Vědě v těchto jsou zvyklí, Ashtanga yogi na tuhle verzi židle, která je malinko vyšší. Důležitý pocit, že lehce sedací kosti tlačím dolů, spodní břicho vtahuji dovnitř a z pasu se za rukama vytahuji směrem vzhůru. Tak a myslím, že uděláme i dnešní první rotaci. Nadechneme se, výdech, pojďme dlaně stáhnout před hrudní, lehce snížíme těžiště. Nádech, jenom se otevřu v hrudi a výdech, levé nadloktí jde z vnější strany pravého stehna. A ruce zůstávají na sobě. Kdo by potřeboval do této pozice jednodušší variantu, jenom zakřu levou dlan z vnější strany stehna a pravou ruku vytáhnu vzhůru. Uvědomme si tady opět páteř, jak je krásně dlouhá a od spodní ruky se vytáhneme. S nádechem se jenom vraťme na střed dlaně před hrudní a výdech druhá strana. No lehce, lehce, opět je to první rotace. Netlačím se tam vůbec, do žádné pozice se netlačme na sílu, zkusme ji vždy prodýchat a být v ní vědomě tady a teď. S nádechem jdeme zpátky na střed dlaně před a výdech hluboký předklon, pokračujeme. Nádech rovný, otevřeme hrudník a výdech chaturanga, zakročíme a jdeme s dechem dolů, nespěch. Nádech se otevřu buď v kobře nebo v psovi a s výdechem pomalu do psa hlavou dolů, paráda. A podívejme se rovnou mezi dlaně, vykročme pravou nohou k pravé dlaně, zadní patu zavřeme dovnitř a nádech nás zvedne do bojovníka číslo 1. Do prvního dnešního bojovníka, čili tímto bojovníkem otevíráme jakoukoliv praxi dynamické jogy, je to bojovník, který nás uzemňuje. Můžete si zvolit buď variantu jako na katka, kde jsou dlaně spojené na sebe, vytahujeme se z pasu vzhůru, nebo variantu pěti, kdy máme ruce zhruba na šíři ramen. Uvědomme si, že lopatky stahujeme po zádech dolů. Obě bosky tlačíme proti zemi. My se nadechneme v pozici a výdech, zavřeme dlaně do podložky, zakročím a jdu dolů do čatura. Nečekám, rovnou zdech. Nádech mě přenese do kobry.
výdech do psa hlavou dolů. Pohled mezi dlaně. Levá nožka vykročí až k levé dlaně. Pravou patu zavřu a nádech se zvedám do pozice. Paráda. No a vnímejme, že bojovník číslo jedna má několik takových fází, stádí. Může být vyšší, postupem času klesám v pánvi, snižuji těžiště. Důležité je uvědomit si, že obě plosky zůstávají zatlačené v podložce. Pevný střed a dech. Jakmile zjistím, že je dech divoký, zběsilý, je to taková známka toho, že bychom ji trošku zpomalit, ubrat. Ještě jeden nádech. Výdech, zavřeme dlaně, odkročíme a jdeme do krku. S nádechem se zapřu, otevřu hrudní pevný ramena a výdech bez hlavou dolů. Paráda. Prodechneme si pár nádechů, výdechů v pozici psa hlavou dolů. A opět jenom vnímám páteř a možná už teď i intenzivněji vnímáme protažení hamstringu. Přece jenom s každým tím dalším psem ty svaly uvolňujeme a natahujeme, měla by být pozice pohodlnější. Dokončíme si i béčkový pozdrav slunci, podívejme se mezi dlaně, vykročíme jedna, druhá, nádech, rovný předklon a výdech do hlubokého. Nádech, pozice židle, utkatásana, pohled možná až k palcu a výdech sama stejně, pozice hory. Tak, půjdeme před pozdrav slunci, bude pokračovat rytmu dechu dál. S nádechem jdeme do židla, pohled na palce. Výdech, pozice utanasana, hluboký předklon, nádech rovný, vypnou hrudní a výdech chaturanga, klesneme dolů do pozice lokty, blízko trup, nádech kobra pes a výdech do psa hlavou dolů, krásně. Podívejme se mezi dlaně, jdeme z nádechem pravá noha, pravé dlaně, bojovník jedna a výdech, otevřeme bojovníka číslo 20 trup. Otevírám do strany, tak super. No, tady ty podložky, které mají naznačené ty čáry, tak nám můžou pomoct v tom, že vidíme, že máme zhruba paty za sebou, plus minus. Lehce lopatky stahujeme dolů a ruce jsou v protažení. Pohled zaměřujeme na pravý prostředníček. No, je to pozice, která nám otevírá kyčle. Pocit, že to pravé koleno tlačíme směrem ven. My si tu uděláme i pozici paršvakonasana, pozici bočního úhlu. Pojďme se s dalším nádechem, jenom vytáhnout z pasu dopředu a výdech bude přehodký na stehno, levou ruku protáhnu za okem a nebo si položím dlaň z vnější strany chodidla až jdou do podložky. Tak, výborně, každé děvče dělá jinou variantu, která vyhovuje. Takže zkuste vnímat, že v obou těch variantách tvoříme z našeho těla jednu dlouhou diagonálu. Otevíráme celý trup do strany a máme pevné, zakořeněné dolní končetiny. Dých, pořád dých. Je to úklonová asana. Vnímám levou stranu trupu. A nás čeká úklon i k zadní noze. Pojďme s nádechem zpátky na střed, přetočíme pravou dlaň vzhůru ke stropu a výdech si vytáhneme za pravou ruku, za uchem do dálky. Super. Levá dlaň je někde ze zadna stejně umístěna na koleni, kde dosáhnu. A je to stejný úklon, pozice, která protahuje podobné svalové skupiny, jako ten úklon dopředu. Proto teď vnímejme tu pravou stranu trupu. Dýchám si. Nádech, bojovník dva, jdeme na střed. A výdech, chaturanga. Obě dlaně dolů do podložky, zakročíme. Klesneme, možná přes kolena. Nádech, kobra pes, zapřu se. A výdech, pes hlavou dolů. Tak stejné pozice nás čekají i na druhou stranu. Podíváme se mezi dlaně, levá noha vykročí levé dlaně. Nádech, nejdřív bojovník číslo jedna, srovnám si nožky a výdech, otevřu se do bojovníka číslo dva. Lehce tu pravou vytočím víc směrem ven, aby byla na kolmu přední noze. Tak, výdech.
Výborně. Mandy, uvědomme si ty známky v těle a nám moc nepadá břicho dopředu a nedrojíváme se v bedrech. Zaměříme pohled do jednoho bodu. Pozornost je uvnitř. Vnímám, co se děje s tělem, co se děje s myslí a co se děje s dýcháním. Tak a s nádechem si jenom vytáhneme dopředu za levou paží. Výdech před loktí stehna nebo dne do podložky a pravou ruku vytáhnu za uchem do dálky. Bezvadný, krása. Pravá malíkovka zůstává zakořeněná v zemi. A v té jednodušší variantě zkusme tam nespadnout do toho ramene, ale hezky se odtlačit od stehna. Ta ruka je aktivní. Krása, nádech, jdeme zpátky, bojovník dva, levou dlan vytočíme vzhůru a výdech, úklon, zadní nožce, paráda. No tady nás to moc daleko nepustí, malinko jinak do té pozice vstupujeme, nicméně i tak je intenzivní a prodýchávejme opět do té levé strany trupu. Zafixujeme pohled do dlaně nebo kamkoliv ke strupu, vůbec kamkoliv. Jenom tak, abychom ho neměli roztěkaný a neukotvený. Nádech, jdeme zpátky do bojovníka 2 na střed a výdech zavírá pozici, odkročí čatura hledadla stána nebo lituli. Nádech se otevřu pes hlavou nahoru a výdech, já se končí psovi hlavou dolů. My na chvilku odpočineme, jdeme s nádechem položit obě kolena do podložky a s výdechem dosedneme na paty. Buď si můžete ruce složit podél těla, dlaně vzhůru, jako mají děvčata, nebo můžeme ty ruce nechat před tělem. A dýcháme. To je pozice odpočinku, pozice, které celé tělo relaxuje. Lehce vnímáme, jak trup klesá níž. Uvolněný je i obličej. Uvolněný jsou obě dvě ramena, možná jsou lehce schoulená. A jenom se navracím pozorností zpátky ke svému dýchání. A s dalším nádechem jdeme zpátky do pozice kočky na čtyři a s výdechem jdeme do psa hlavou dolů. Jenom prodechneme, srovnáme se v psovi hlavou dolů a budeme si dokončovat přes pozdrav slunce zpátky do stoje. Podíváme se mezi dlany, vykročíme jedna, druhá, nádech do rovného předklonu a výdech hluboký, spustím tu. Nádech, utkatásáme židle, pohled možná až k palcu a výdech sama stipení pozice hory. A my si dáme pozici, která se jmenuje padanguště stána, aštanga yoni, nožky si rozkročíme na šíři naší pánve, ruce si dáme v pás, pozici, která intenzivně protahuje naše hamstringy. S nádechem si jenom z pasu vytáhneme za temenem a výdech, pojďme nejdřív jenom do půlky, trup předkloní, jenom do půlky. To někdo už tady ucítí, tak, na těch zadních stranách stehne, to je v pohodě. Nicméně doporučuji, budeme pokračovat v té pozici dál, potom si ta kolena raději pokrčíte, tam je to nepřetáhneme. Tak, my se s nádechem ještě jednou z pasu vytáhneme dopředu, možná už pokrčenýma kolena, a výdech, zaháčkujeme si ukazováčky prostředníčky za palce u nohy. S nádechem hrudník otevřeme, pošleme ho dopředu a výdech, spouštíme hlavu i trup směrem dolů. To je to. Jo, nebojte se, ty nožky si dáme na šíři, aspoň ty pánve, ať to břicho může klesat ke stehnu. A tak jako všechny předklonové pozice, pozice, kterou právě teď provádíme, krásně protáhneme nejen zadní strany stehen, ale i celou páteř. Je důležitý vnímat vytažení až z kyčelních kolů. Váha jde lehce dopředu, lokty do stran. Krásně dlouhá páteř, lopatky dolů od uší, žádná křeč, trapéze. Super. Ještě jeden dech. A pojďme s dalším nádechem. Jenom zvedme
budeme přecházet do pozice půlměsíce. Tam možná, kdo už cítí rovnováhu, tak začne otevírat levou kyčel směrem do strany a pomalinku přidávám levou paži vzhůr. Jednodušší je dát si tu ruku v pas, anebo nechat obě ruce konečkama prstů v podložce. Super. A vnímejme v tom půlměsíci otevření celého trupu. Celý trup chceme otevřít do strany, lehce tlačíme do levé paty, dýcháme. Ještě jeden nádech. A výdech, hluboký předklon, nožky k sobě, uvolním hlavu. Na nádechy stoupáme vzhůru, s nádechem pomalinku stoupám, obratel po obraty, pevný střed. Výdech cestu. Nádech, vytáhneme ruce vzhůru. A výdech hore, hledem předu. Zopakujeme pozici, dáme si ruce v pas, nožky rozkročíme na šíři naší pánve. Tak stejný předklon, jako jsme dělali. Nádech se vytáhneme z pasu, dlouhý temeno, výdech do půlky a pokračujeme rovnou. Nádech se znovu vytáhnu, otevřu hru. Výdech, klesnu, možná zůstanu v té půlce, i to je v pořádku, zaháčku. A naposledy nádech se ještě jednou dobře vytáhnout, uvědomíme si tu páteř. Tak a s výdechem vstupujeme do té finální varianty. No, když máte ty nohy úplně propnutý, vnímejte lehce zpevněný přední stehna. To nám chrání zadní strany stehny, to je nepřekážené. Krása. A můžete si všimnout, obě děvčata, krásně dlouhá rovná páteř. Zkuste, pokud nevíte, jestli ty záda jsou rovný nebo nejsou, klidně se nasypat radši do zrcadla. Tam nemáme hrb. Tak s nádechem jenom otevřeme hrbu. Výdech, položíme konečky prstů před chodidla. A nádech, zanožíme pravou nožku. Super, pomalinku s výdechem. Se začneme otevírat do strany. Pomalinku. No, nikam nespěchám. Zkusme na sebe nebýt tvrdý, naopak. Dovolme si jednodušší variantu. Dýchám. Půlměsíc je taková příprava, dalo by se říct, na rovnovážné pozice. Ještě nám tady pomáhá jedna ruka. Nicméně i tady už zafixujeme pohled a odvraťme pozornost dovnitř. Ještě jeden nádech. A výdech, hluboký předklon, uvolň. Opět pomalinku budeme stoupat vzhůru. Další nádech, jen pomalu, ať se nám nezatočí hlava. Výdech, cestu. A s nádechem ruce vytáhneme vzhůru na hlavu. Výdech, hora, dlaně předhru. Tak my si dáme ještě jednou ruce v pas. Pojďme si rozkročit teďka nožky na šíři, klidně i celý podložku. Dáme si záporem takovou kompenzaci. Tak s nádechem pojďme si zpevnit stehna, lehce pánev přeneseme dopředu, vypnu hrudník. A výdech, jenom otevřu hrudník a lehonce, lokty za zády přiblížím. Úplně taková základní, jednoduchá varianta. Tak kdo bude chtít o kousíček dál, tak si ty dlaně položíme ze zadu až na hřiště, jenom ty patky dlaně jsou tak ustrčí a malinko se tam hlouběji do toho záporu ponoří. No, nicméně, když jsou ty ruce v pás, tak oni nás to moc nepustí, bezpečnější varianta. Tak pánev tlačíme dopředu, stehna zpevnění, pánev vlídno, aktivně. Dýchám si zhluboka. Ještě jeden dech. A výdech, pomalinku jdeme na střed, uvolníme, zvadí. A pojďme si holky na začátek podložky. My si zakročíme do další pozice. Půjdeme levou nohou, tak jak jsme tady čelem k videu, tak budeme levou nohou zakročit za sebe. Dejme si nožky tak, že máme palce směrem ven a paty dovnitř. Hodně naširoko od sebe. Dlaně si spojíme před hrudníkem do namaste, lokty úplně do strany. Tady máme z našeho předloktí jednu přímku. Nadechneme se a s výdechem jenom pokrčíme kolena. Jo, kdo cítí, že už to hodně táhne, zůstaňte si jenom tak lehonce v té pozici. Nicméně pokud vás ty kyčle pustí, jdu hodně hluboko dolů do pozice. Lehce váha dopad. Uvědomme si tady vnitřní strany stehen. No, ta pozice není jenom o protažení kyčelových kloubů, ale o zpevnění vnitřních stran stehen.
Možná nám pomůže pocit, že ty paty tlačíme dolů, zpevnit ty vnitřní strany. Dýchám si. O, krásně posílíme dolní končetiny. Tak ještě jeden dech. A nádech, pojďme nožky propnout, ruce si dáme v pas a naopak lehce vtočíme palce dovnitř. Chodidla jsou plus minus paralelně, pocitově lehnce palce dovnitř. Čeká nás i předkon, nádech se vytáhneme z pasu, výdech, jdeme do půlky a položíme si dlaně buď pod obličej, anebo je srovnáme do jedné linky s chodidlem, co nám bude příjemné. Nádech se vytáhneme z pasu, uvědomíme si záda, ano, a výdech, spouštíme trupu, uvolním se do předkonu. Uvolním se by mohlo být trošku zavádějící, vnímejme, že ta pozice je velmi aktivní. Máme zpevněné nohy, i tady lze kolena pokrči, lehce jde váha dopředu, super. Lokty malinko k sobě, tenhle, výborně. A ty záhonky, ty nás tam drží, hezky aktivní v pozici. Prodýcháme. No, my si tady uděláme i rotaci. Pojďme s dalším nádechem, jenom si zvednout hlavu, pravou dlaň si dáme přímo pod obličej a výdech se lehce otevřu za levou ruku. Prodechnu, pohled možná až do dlaně, prsty u rukou jsou hezky u sebe. Protažení, váha lehnuce dopředu, ale neznamená to, že na té pravé dlaní úplně ležíme celou váhu. Ještě jeden nádech v pozici, výdech, jenom prostřídám ruce, nadechnu se a výdech, druhá strana, otevírám a ráda. No a tady jenom vnímat, že obě nohy zůstaly ukotveny. Pánev je krásně v neutrální poloze, nevytáčí se nám boky. Jo, chceme se otevřít jenom od pasu nahoru, v hrudníku, to je ono. Hrudní obratle, tam to chce. Uvolnit, prodechnout a protáhnout. A ještě jeden nádech v pozici. Výdech, jdeme na střed, dáme si ruce v pas a s nádechem pomalinku stoupejme vzůru a výdech hore, jenom dokročíme na začátek podložky. A trošku vytřepme ruce nožky. Dáme si jednu ze základních balančních pozic, bude to pozice stromu. Tak my začneme tím, že si dáme ruce v pas, pravou nožku si zvedneme na špičku. Super. A pojďme už si každý najít nějaký svůj bodík. Zhruba metr předáme v podložce, mělo být fajn. Ukotvíme pohled. Tak jenom pomalu vytočím koleno směrem ven, patu do kotníku. A kdo už cítí, že ta rovnováha dneska tam je, že to funguje, že je v harmonii, tak pomalinku vytahu nožku, takže si ji zapřu, buď za levé lítko, anebo si chytnu kotník a vytáhnu patu až nahoru do třísla, to je ono. Tak a pomalinku dlaně spojíme před hrudník, dlaně zatlačíme lehce proti sobě, rozšíříme ramena a ukotvíme se přes tu levou nohu. Pozice strunu, já osobně mám velmi ráda, je to ukotvující pozice, není až tak náročná, proto v ní lze najít tu chvíli, ten okamžik, kdy jenom jsem a ten pocit uzemnění, stability, jakého zakořenění přes ty pomyslné kořeny našeho strunu. Je ještě jeden dech. A budeme s nádechem, jenom zavřít to koleno před sebe, dáme si ruce v pas a výdech, propneme pravou nožku do špičky, tak, podíváme se na pravý palec, ještě tady trošku zapracujeme i na síle toho kyčelního kloubu, jo, jemně tou pravou nožkou couvá, ať máme tu kyčel vysunutou a dýchám si. Pozice, která nám ten kyčelní kloub hezky stabilizuje. Ještě jeden nádech a výdech uvolní pomalinku. Tak pojďme rovnou prostřed, ruce máme v pas, levá nožka na špičku, můžeme rovnou otevřít tu variantu základní, kdy máme palec v podložce, tak pata jde do kotníku, zafixujeme pohled.
naladíme se, nastavíme to na rovnováhu a jdu si do té své varianty, která mě bude vyhovovat. No a zkusme lenistujeme před hrudníkem a zkusme jenom chvíli v této asaně meditovat. Opravdu dá se i v pozici stromu uvědomit si tady a teď takový hluboký klid. Stále prodýcháváme zhluboka, dechem ujjayi. No, kdybyste cítili nějakou křeč, něco, že není v pořádku, jakékoliv pozici, vždy si z ní vystoupím. Yoga není žádná sportovní disciplína, nejde nám tady o mimořádný výkon. Tak a s dalším nádechem budeme jenom zavřít koleno před sebe, ruce v pas a výdech propneme nožka špička. No, a i když tomu budeme mít třeba nízko, to nevadí, i kdyby měla třeba centimetr nad zemi, tak zkusme obě nohy tady propnout, opravdu, aby jsme ten kloub hezky zpevnili, ale chce pocit, že couváme to levou kýši a není přesazená. Ještě jeden nádech. A s výdechem uvolníme nádech trošku louky, vytřepa, napětí, z rukou, z nohou. Srovnáme se na začátku podložky do hory a budeme přes pozdrav slunci pokračovat dál. Jdeme s nádechem, ruce vzhůru, pohled palců a výdech, hluboký předklon. Hezky se vytáhnu, tohle schoulí, paráda. Nádech, rovný předklon, vypnu hrudní. A výdech chaturanga, klesám dolů klikem, lokty blízko trup. Nádech do kobry do psa, vypnu hrudní. A výdech pes, hlavu dolů. Nás čeká pozice, honosná, vznešená, bude se hodný král. Ještě než do ní vstoupíme, jenom lehce zaposilujeme na střed těla. Podívejme se mezi dlaně a s nádechem dojdeme pravým kolenem k pravému lokti. Přiblížím, lehce přenesu vám dopředu, kdyby to bylo pro někoho příliš, to levý koleno si položte. No a uvědomme si tady to vytlačení se z ramen, super, obědě, to je ta paráda. Ještě jeden nádech a výdech, položíme koleno k dlaní, lítko jde ze šikma, super, levá nožka protažená na nádhu. Tak holky, dejme si ruce nejdřív trošku před tělo, malinko se mi do té pozice před konce. To je ono. A uvědomme si, že máme hezky rovný dlouhý záda, spodní břicho je vtažený. Pokud cítím, že je všechno v pohodě, jdeme hlouběji do záklonu, ruce začneme přibližovat směrem k tělu, propínáme paže, tak to je ono. A vytáhneme se. Jo, lehce tím zadním nátem tlačíme dolů proti zemi a s pasou se vytáhneme vzhůru. Ovnímejme, ramena jsou široký. Je to zákon. Pupy vtahujeme dovnitř a vnímáme lehce i pocit, že celou tu pánev chceme snižovat dolů. Snižuju pánev a z pasu se vytahuji. Tím zintenzivním i ten zákon. Tak ještě jeden nádech v pozici a s výdechem se pomalu položíme na břicho, dlaně složíme na sebe a čelo položíme do dlaní. Lehce převezme váhu do levé strany. Říkám to správně, že? Do levé strany, na levou kyčel, jako bychom ji chtěli víc stále hnout. Malinko to učiní tu pozici intenzivnější. Jenom prodýchávám. V této variantě pozice holubího krále se chceme především uvolnit. Je to pocit, jako bychom se v té pozici chtěli úplně roztéct, úplně se odevzdat gravitaci a odpočinout si v ní, i když to může ze začátku znít, trošku zvláštně v této pozici odpočívat, ono to jde, se v ní uvolnit. Tak a ještě jeden nádech a výdech, hezky zhluboka. A s nádechem jenom zvedneme pozici holubího krále, otevřu se a výdech do psa hlavou dolů, přeneseme pánev za, čepínko pod za mnou, kde byla yoga, aby tady nebyl nějaký
super. Pravou nožku srovnáme se psovi a než půjdeme na druhou stranu, opět zaposilujeme lehce střed těla. Pohled mezi dlaně, nádech, levou nohu přibližme do levýmu lokti. Krása, na to pozice úžasně buduje ten střed těla, ten stabilizační systém, na kterém je celé naše tělo vlastně závislé, od kterého se toho spousta odvíjí. Tak holky si to hezky prodýchají, užijí tohle silovou pozici. Ještě jeden nádech a výdech, položíme koleno v dlaní, pravou nožku protáhneme. Opět lehce do předklonu, jenom si uvědomíme, to zapojení spodního břicha, pánevního dna. Tak pokud tam není žádný problém, nemáte bolavý záda, tak se jenom lehce do té pozice vysunu, do té vznešené varianty, kdy se otevřela. Ona je samozřejmě neméně vznešená, i ta předklonová. A dýchám si jenom tam, kde je to příjemný. Celopánek sklápíme do podložky. Dýchá, otevřu hrudník, lopatky dolů. Jsme jakýkoliv takový zbytečný napětí, který by v nás mohlo vznikat, vždycky uvolnit. To za to nestojí. Jako trapézy a lopatky, to jsou místa, která často chceme spíš uvolňovat. Ještě jeden nádech v pozici a výdej, spustíme trup dolů, dlaní na sebe, čelo do dlaní. Tak a chvilinku relaxujeme, odpočíneme. Uvědomíme si i tu část těla, kterou v této pasivní pozici, dalo by se říct, protahujeme. Je to kyčelní kloub, vnější rotátor kyčlí. Nejenom si to prodechne. Zkusme pozornost zaměřit na prožitek, na to, co v nás ta pozice vyvolává, jak se v ní cítíme, kde možná ještě cítíme nějaké napětí, tak tam vědomě dýchejme, tam vědomě posílejme nádech i výdech a o to víc zkusme tuto část těla uvolňovat. Ještě jeden dech, hezky zhluboka. A nádech, jdeme zpátky do hlubího krále, jenom se tam otevřu srovna. A výdech do psa, hlavou dolů, přenesneme se a ráda. Tak ještě než si přejdeme do sedu, dáme si jednu balanční pozici na rukou. Tak je to pozice brány. Nejdřív se pojďme hlavně podívat mezi dlaně a dojdeme dvěma dlouhýma krokama z vnější strany chodidel, z vnější strany našich dlaní. Tak spustíme pánev dolů. Spojíme si dlaně na sebe a lokty zasekneme až někam k kolenu. Pozice je výborná právě pro kyčle a pro jejich nejenom stabilitu, posílení, ale především i protaží. No a zkusme v té pozici vnímat zase záda, pořád rovný, dlouhý, žádný hrbíky. Tady krása, vytažená páteř. Lehonce, kdo chce spíš zaposilovat ty nožky, tlačí stehna proti loktu, tím hezky mi posílíme. Naopak, kdo tlačí loktám proti stehnu, tak ty kyčle otevírá. Pozice indický dřev. My se ní nadechneme, výdech, položíme dlaně do podložky, začneme přenášet váhu dopředu, nožky jdou na špičky. No a my se uděláme vrán. Obě děvčata udělají to pokročilejší variantu, kdy mají kolena až někde v nadloktí. Nicméně je jednodušší mít kolena blízko loktu a malinko víc do té pozice, jakoby dožhabit, trošku vidní zkrátka. No, krásně. Tak holky, jenom chvilku prodechněte, jak dlouho vám to bude příjemný. I vy, kteří s námi dneska praktikujete, zkuste si tu bránu dvakrát, třikrát, můžete si před sebe i dát polštářek a chvilku zůstaňte ještě děvčata v tom indickém dřevu. Můžete si před sebe dát polštářek, abyste se, pokud se třeba bojíte, a jenom si tu pozici vyzkoušet. No je o tom to zkoušet, to nám nikdy nebude. Krása, a možno přijdeme do sedu, dlaně si položíme za sebe, do sedu, vytáhneme obě nohy vpřed, jdeme do pozice hole, pozice první, v sedě, dandas.
si vytáhneme zatemené hlavy, rozšíříme ramena a výdej brada do hrudníku. Tak nožky máme fajfky. Zkusme si i tady uvědomit takové rozevření těch chodidel do pomysleného výjíře paty, pardon, malikovky, jako bychom chtěli otevírat ten dozdra. Tak, přední strany stehen jsou aktivní. Z pasu se vytáhneme. Prostor mezi lopatkami, tlačím dopředu a rozšiřuji ramena, to je ono krásné. Dýchám úplně na pohodu. No, ta pozice může být výzvou, popřípadě si můžu pokrčit kolena, kdyby to bylo moc. Přecházíme do pozice kleští, pašlota na sebe. S nádechem jenom vytáhneme ruce nad hlavu, vytáhneme se z pasu. A výdech rovnou vstupujeme do pozice, chytneme se za končetiny, kdekoliv dosáhneme. Jenom nádech zvedneme tlouhý záda a výdech se svezu, možná opatro níž, pokud cítím, že to příjemné. No a tady máme občas tendenci se přitahovat hodně rukama, dostat ty ramena do křeče, ale o tom to není. Zkusme tady uvolnit, tak ještě trochu, super, uvolnit. Trapézy a vnímat, že to vytažení jde až z těch kyčelních kloubů. Krásně dlouhý záda, lokty do stran a doma ty nohy úplně propnutý, tak zpevnit stehna. Opět chráníme tím ty natahované hamstringy. A nádech, jenom hlava nahoru, jenom zvednu hlavu. Výdech, ruce zajíždě. Budeme přecházet do pozice obráceného prkna. Pojďme nejdřív jednodušší varianta. Nádech, jenom vypnu hrudník, ruce propnu, nožky špičky, otevřu hrudník, super. Tak a pokud bude nitra z vlasti, tak další nádech, pánev nahoru. Celý obrácený prkno, prvotavá sána, v podstatě je pozice obráceného prkna doslova. Super, opět každé děvčinu variantu, super. Pánev nahoru, zpevníme stehna, ale i kdo jste v té jednodušší variantě, i tady ty nohy hezky zpevňujme, posílejme energii až do konečku prstu. Ještě jeden nádech v pozici a s výdechem uvolníme, dosedneme. Pokrčíme si pravou nožku, děláme si ještě rotaci v stehně. Tak, pata jde k zadku, jak nám to jenom dovolí naše koleno, lehce nohy od sebe, zhruba na takovou jednu dlaň od sebe. Levou rukou pojďme stehno obejmout zevnitř. Super, pravá jde za zadek, rotace. Nádech si vytáhneme z pasu, rozšířím se do hrudi a výdech, pohled za pravým ramenem, otevřu se. A uvědomme si, i v rotaci, přestože nám jde o záda, důležitá ta natažená nožka, hezky stehníme, protáhneme. Obě sedací kosti jsou v podložce zatlačené. Široký ramena a hrudník je otevřený. Super, dýchám si. Nádech, jenom se podíváme dopředu a s výdechem uvolním. Pojďme rovnou nožky prostřídat, levá pata k zadku. Obejmu ruku, obejmu nohu pravou rukou, levá jde za zadek. Nádech se vytáhnu z pasu a výdech s těmi zámky, s těmi bandami. Vstupujeme do pozice. Dýchám z hlubka. A zkusme malinko si můžeme od té pravé paže odtlačit, nicméně zase nejdeme do křeče, v žádné pozici nejdeme do křeče. Chceme každou asanu prodýchat. To je naším cílem, naším úkolem do pozice se postupně dostávat. S nádechem se jenom podívejme dopředu a s výdechem uvolňujeme. Pokrčíme si obě dvě kolena, budeme přecházet do pozice navásána, do pozice lodičky, kolena kotníky k sobě, ruce vytáhneme před tělo. První loďka, máme nejdřív takovou jednu přípravu na lodičku. My se s nádechem vytáhneme z pasu, otevřu hrudník a výdech jenom pravou nožku zvednu. Tak, vy protáhnu, super. No, to je taková jednodušší varianta, která by nám měla víc zvědomit střed těla. Zůstáváme na sedacích kostech a z pasu se vytáhneme.
Výdech uvolní, pojďme nádech si jenom znovu vytáhnout a výdech leva. To je ono. No a zkusme vnímat, jak tady hezky pracuje ten flexor, zároveň i pupík dovnitř. A možná cítíme obojí. Pohled možná někam k tomu levému palci. Dýchám zhluboka. Ještě jeden nádech. Výdech uvolní, pojďme si překřížit kotníky. Ruce si dáme před tělo, svezeme celý druh ruku, spustíme, uvolníme hlavu a jenom se krátce prodechneme v pozici. Další nádech nás vedne zpátky, nachystáme se na lodičku, pojďte se holky vysunout na začátek podložky, tak dáme si kolena kotníky k sobě, přemýšlím, ale nebudeme se otáčet, už to tady jak jste. Tak nádech se vytáhneme z pasu, ruce jsou před tělem a výdech uděláme rovnou do celé varianty. Rovnou, kdo bude chtít cítit tu sílu, zvedne obě nohy. Pokud byste cítili, že se to moc boří v zádech, že to jde do beden, raději si nechte ty nožky položené obě dvě v podložce. Dáme si tři nádechy, výdechy, nožky jsou lehce do špiček, raz. No, držme kolena u sebe, můžeme si pomoct ruce pod kolenem. Pozor, ať není moc velká křeč v pažích. Dva. A tři, super. Dejme si obě ruce pod kolena. S nádechem jenom vyhrbme záda a s výdechem přes bedra. Pomalinku, pomalinku se na záda položme. Tak, přibližme se na rovníku, obejmeme si nohy. Klidně si oči zavřeme. A jenom se lehonce rozkývejme koleny ze strany na stranu, paráda. No, zkusme nevnímat bedra i možná kostr, kdy nám to bude příjemný, tak tam si to masírujme, na to není nějaký jeden recept. Každý v té oboze vnímá to, co mu je není příjemný. Tak my si položíme obě plosky do podložky, připravíme se na pozici můstku, uděláme si jenom jeden můstek, kdyby kdo cítí, už jsme měli nějaký dneska záklon, kdo by chtěl, může zkusit i kruh. Tak jinak, tak jako děvčata, nožky šíře pánve, my si ruce protáhneme podél těla a najdeme si prostředničkama paty. Máme takovou fajn vzdálenost, pak od zadku. Nádech pánek zvedneme a s výdechem, kdo bude chtít jenom o kousíček, já proplete prsty pod zádama. Do toho kruhu nohy jsou víc naširoko od sebe. A my už pozici pracujeme to tím způsobem, že tlačíme plosky obou chodidel proti zemi a z pánve se vytahujeme vzhůru. Rozšiřujeme, vytahujeme hrudník, lehce ho tlačíme směrem dopředu a od celých paží se odtláčíme. Super. No, všimněte si ty kolena, ať nejsou moc naširoko od sebe. Většinou ženy mají takovou tendenci být hodně nohy od sebe. Ne, pracují nám i vnitřní strany stehen. A s nádechem jenom nohy pojďme zvednout na špičku, rozpadne ruce a s výdechem pomalinku položíme celý záda do podložky. My si přiblížíme pravý koleno, stehno do hrudníku, propleteme prsty za kolene, levou nožku protáhneme, položíme do podložky a malinko ještě zaktivujeme střed těla a zároveň uvolníme ta bedra. Tak pojďme holky nejdřív zatlačit bedra silou dolů na podložky. Dalším nádechem zvedneme hlavu, ramena i lopatky, čelo ke koleni a s výdechem ruce protáhneme podél té nožky, která je pokrčená. Super. Ta levá zůstane hezky protažena ve špičce. Bedra tlačíme dolů a dáme si tři hluboké nádechy, výdechy. Raz. Dýchá. Dva. Tlačíme bedra stále dolů. A tři. Výdech se položme pomalinku, jenom prostřídejme nožky. Levý koleno. Stehno do břicha, tak. Zatlačíme bedra dolů a nádech, zvedneme hlavu, ramena, lopatky, čelo ke koleni a výdech ruce protáhneme do těla, paráda. No, pracujeme si se středem těla, vnímejme tady to protlačení beder dolů, raz, dva, dýchám zhluboka
A tři, výdech, položíme se na záda a pojďme na chvilku jenom obě nožky vytáhnout kolmo ke stropu. Tak, jenom vytáhneme nožky. Ruce podél těla. A jenom v této variantě na chvilku ty nohy uvolníme. Oči si klidně nechýme zavřený. Pojďme na chvíli vytáhnout i ruce vzhůru ke stropu a jenom lehce ty ruce nožky vytřebme, uvolněme jakkoliv, moc takým nepřemýšlím. Pokrčíme kolena, položíme plosky dolů do podložky, dejme si nohy na široko od sebe. Tak, ruce dostáhneme do stran, oči si nechte zavřený a možná do svícnu, pokud je tady místo. Jenom se prodechněme, naladíme se. A na závěr jenom úplně jednoduchý spinální cvik. My se nadechneme na středu a s výdechem obě kolena spustíme do pravé strany. Hlavu vytočíme lehce doleva a budeme si dýchat. Hezky zhluboka. Zkusme si uvědomit, že tato pozice už je úplně pasivní, odpočinková. Jenom se prodýcháme. Uvolníme záda. Uvolníme celý tělo. S nádechem jdeme zpátky na střed a s výdechem druhá strana, kolena spadnou do strany, hlava jde doprava. Jenom si dýchám. Vnímám, že každý výdech, každý další výdech, který přichází, tělo hlouběji uvolní, přinese odpočinek, odplaví únavu, odplaví stres, zanechá nás v pohodě, v klidu. S nádechem jdeme jenom s kolenama zpátky na střed a s výdechem tak, jak jste, tak jenom si protáhněte jednu druhou nožku. Pokud máte doma před sebou nějaký oltář, nějakou sošku, tak je dobré se otočit hlavou směrem k tomu oltáři. My si teďka už můžeme jenom na chvíli zrelaxovat, odpočinout v pozici šavasana, v pozici mrtvoly. Tak dejme si nohy hezky na široko od sebe, udělíme si úplné pohodlí, vytočíme lehce stehna do stran, ruce jsou od těla, dlaně vytočené vzhůru ke stropu. Bedra jsou lehce podsazená, možná jemně podsuňme ta bedra pod sebe, stejně také lopatky. Uvědomíme si i krk, postavení krční páteře, když tak můžeme i tam zapracovat do nadstavek pozici. No a na posledních pár chvil dnešní praxe jogy se pojďme ještě na chvilku ponořit. Každý jenom do sebe sama. Uvědomme si každý své tělo, svůj chrám, svůj domov, v kterém žijeme. Máme jenom jeden domov, který nám byl přidělen na tento život. Je proto fajn se o něj starat, pečovat a milovat ho. A my už si jenom uvědomíme obě své dolní končetiny. A uvolněme prsty u nohou, uvolněme chodidla, plosky, o kterých se říká, že jsou to takové druhé uši, které nás spojují se zemí. Posílají nám do mozku signály o tom, co přichází právě ze země. Uvědomíme si i nárty, kotníky. Uvědomíme si i lítka, kolena, stehna. Oblast pánve, velmi důležitá část našeho těla. Uvědomíme si
břicho, břicho, hrudník. Uvolněme ramena. Ověřme si celé své tváře od konečku prstů. Vzhůru přes předloktí, nadloktí až k ramenům. A přenesme pozornost k zádu. Uvolníme bedra. Z pohledu psychosomatiky velmi zajímavá část těla bedra. Zkusme tam poslat takový pocit lásky, míru. Uvolníme i prostor mezi lopatkama, lopatky. A uvolníme i ramena, krční páteř. A uvědomí si hlavu, jak už stěžkla, jak dolehá na podložku. A uvolníme i obličej, všechny ty drobné svaly, které máme na obličeji. Zkusme dalšími výdechy postupně uvolňovat. Jakoby se celé čelo vyhladilo. Tváře se naplnily. Zkusme si teď i uvědomit ten pocit, který v nás právě teď je. Zkusme jenom prožít teď a tady. Nehledat tam nějakou konkrétní myšlenku nebo konkrétní pocit, ale jenom opravdu prožijeme své tělo, prožijeme sebe sama. Bez předsudku, bez očekávání. Celé tělo je v klidu, míru. Je uvolněné, teplé, prohřáté, naplněné novou silou, novou energií. Jenom další nádech, znovu lehce prodloužíme, nadechneme se do hrudníku a zhluboka vydechneme. Ještě jeden hluboký nádech. A výdech. Pomalu rozhýbeme prsty u rukou, prsty u nohou. Zakroužíme si v zápěstí i v kotníci. Lehce se jenom protáhneme za rukama, za nohama. Vůbec cokoliv nám teď bude příjemný, tak se aktivujeme tělo. Uvědomme si, že už se propouzíme, pokrčíme si kolena, jenom se na chvilku překojíme na pravý bok. No, ruce si uvědějte před sebe nebo pod hlavu, opět co vám bude vyhovovat. Je příjemný i přehodit si tu vrchní nožku před tu spodní a tím trošku ty záda to uvolníme. Možná s lehkým úsměvem na rtech, s radostí v srdci. Začneme od té spodní paže, vrchní paže, pardon, odtláčet zpátky do sedu. A nechme si ještě přivřený nebo úplně zavřený oči. Najdeme si nějaký pohodlný sed. Spojíme si dlaně na sebe před hrudníkem. Palce jsou přiložené na hrudní kosti. Hezky se vytáhneme z pasu, lopatky stáhneme dolů. Zakončíme dnešní praxi jogy, mantrou, Om Namah Si společně. Pojďme pomalinku sklopit čelo, zde je spojení
Děkuji, děvčata, že jste dneska se mnou praktikovali. A děkuji i vám všem, doufám, že jste si příjemně tělo protáhli.